11. listopad a vlčí mák na klopě, typický obrázek pro Anglii a další anglosaské země. Novoměstské gymnázium si dalo za cíl tento světově významný den propagovat i u nás a proto stejně jako v minulých letech pořádá u příležitosti uctění válečných veteránů festival nazvaný Den vlčího máku. Květ vlčího máku jako neodmyslitelný symbol oslav dne válečných veteránů a příslušníků dalších záchranných složek. Gymnázium Vincence Makovského v Novém městě na Moravě se už po několikáté nechalo tímto květem doslova zaplavit. Měli jsme takový nultý, hodně neoficiální ročník, tohle je potom už třetí. Důvody, které vedly studenty a pedagogy k jejímu opětovnému pořádání, jsou naprosto zřejmé. 11.11. 11. je vlastně den válečných veteránů. Tento svátek pochází hlavně z Anglie a tak my se snažíme přenést i do České republiky. Naše myšlenka je taková, aby se vůbec celý tenhle ten nápad dostal do co největšího povědomí české veřejnosti, a aby lidé zkrátka věděli, že ten den existuje a že je tady taková možnost si ty válečné veterány připomenout. Tematické výstavy, literární čtení, výtvarná dílna, křest studentského DVD. Tím vším se mohli místní studenti právem pochlubit. Samotné oslavy pak byly zahájeny odhalením umělecké instalace studentky Marcely Putnové. Jsou to tři vlčí máky, které vyrůstají na poli, na bitevním poli. Francie nebo Belgie. Lákadlem letošního ročníku se stal model bojového letounu Spitfire, který byl celý čtvrtek na náměstí, nebo série přednášek. Bude to brigádní generál Emil Boček, který letal za druhé světové války v, u britského královského letectva na Spitfirech. S ním přijede pan Petr Němec, vojenský kaplan z náměstí. Pořádání takovéto akce probíhá v rámci osobního volna studentů. Možná i proto jsou u nás podobné oslavy poměrně ojedinělou událostí. Já to beru jako takový počin, odrazový můstek a možná třeba inspiraci pro spoustu dalších škol, které nás třeba později překonají, budou mnohem lepší, ale o to tady vůbec nejde. Jde o to zkrátka připomenout odkaz a památku těch lidí. Součástí festivalu je i dobrovolná sbírka. Vítěžek z ní poputuje do fondu Solidarity při armádě České republiky a do novoměstského stacionáře Zdislava, který byl s výrobou makových květů studentům nápomocen. Festival zakončí 11. listopadu pětní setkání u pomníku padlým vojínům na Vratislavově náměstí v Novém městě na Moravě.